připravit. Pozor. Teď. Pátek 13. se Centrální park stal dějištěm závodu pro ty nejmenší. Opět tu proběhl závod na všem, co má kola, který každoročně pořádá kulturní a rodinné centrum Cobydub. A navzdory nešťastnému datu si ho děti i rodiče užívali. I přesto, že byl pátek 13., všecko dobře dopadlo, nikomu se nic nestalo, takže skvělý počasí při nás stálo a sluníčko vydrželo až do úplného konce. Závod zahájili účastníci nejmladší kategorie 1 až 3 roky. Ti nejmenší závodníci vsadili hlavně na odrážedla, jako jsou třeba klasické motorky v různých provedeních, anebo jiná dvoukolá či tříkolá odrážedla. Svůj prostor tu ale dostali třeba klasické koloběžky. Flotilu větších závodníků tvořila hlavně jízdní kola. Závod byl nádherný, skvělá akce pro děti. Už jsme tady podruhý a když to vyjde, tak příště přijdem zas. Na své si ale přišly i děti, které zrovna nezávodily, protože tu pro ně byly připraveny i různé soutěže a jiný program. Mohli se také podívat na přistavené auto kbelských dobrovolných hasičů a sílu si tu mohli ale změřit i odvážní rodiče v jízdě zručnosti s kočárkem. To znamenalo pozbírat na cestě rozsypaný nákup, uložit ho do tašky, vyfasovali každý kelímek s vodou, který simuloval kelímek s kávou a museli dojet do cíle, aniž by tekutinu z kelímku vylili. A dokonce tu proběhla i dražba. Loni se třeba dražila stará parketa, letos to zas byl jeden z gymnastických kruhů z kbelské sokolovny. Vydražené peníze půjdou na pomůcky pro děti do atletických kroužků.